Ona jak prskne, jak to zapálí, vždycky. Hradu, ale. A zase. Tíky. Tam měla gumičku, ale teda jako na Kače. No. Kače. Skáče tam jiskřička. Je. A zase. Vy jste to koupili? Ne. Co to někde sehnal? Já jsem kupovala tenkrát v Globusu, když to máme dlouho. Ještě. No tak to spoukni. Ať si můžeš dát dorta. Tak, ještě druhou. Hej to. Tady tu. Kuky. Velku dones dort. Dort. Už to nehoří. A nakrájte to.